Budu hodnotit solo hru, protože zatím jsem to hrál pro jednoho hráče. A než bych se dočkal nějaký hry s více hráčema, tak bych to nikdy nezhodnotil. Takže o co tady jde? Když to člověk poprvé uvidí, tak si řekne, je, to vypadá jak nějaká civilizační hra. Někde osídlujete nějaký kontinenty, stavíte baráky a zvyšujete populaci. A to mě nejvíc odrazovalo. Protože ta první hra BIOS Genesis je vlastně o bakteriích, kde si člověk vypěstuje bakterii, vyleze na sucho a pokračuje do další hry, do megafauny, kterou teda nemám bohužel. Tam si pěstuje živočichy, pak se vyvine v člověka a teď najednou by měl dělat nějaký osidlování, nějaký válčení. To už je takový trošku jiný, než jako pěstovat nějakého živočicha. Nebo vyvíjet a dělat tam evoluci. Ale není to úplně tak pravda. Jako ve více hráčích se tady dá bojovat, že můžete napadnout a válčit jiným s jiným. Ale vůbec to tak nepůsobí, že by to měla být nějaká civilizace jako na počítači. Pasuje to přesně do té série. Takže tohle se bát nemusíte, pokud to máte stejně jako já. A co tady jde dělat? Tak tady máte mozek toho humanoida, který má ještě zakrnělej a musíte si zvyšovat schopnosti, až si je zvýšíte do svobodné vůle a můžete tu svobodnou vůli proměnit na stařešiny a ty si rozložit tady na pole různých nápadů, který chcete vymyslet, a když je vymyslete, tak vymyslíte, tak vám dají nějaký odměny, což vám může zvýšit tady nějaký ty ukazatele, což je energie, ekologická stopa, metalurgie na dobu bronzovou třeba, imunologie, námořnictví na veslici, úroveň informací na telegraf, rozmanitost, města, nebo mysticismus, jak moc se modlíte a tak. Pokud splňujete potom požadavky toho vynálezu, tak si tu kartu můžete nechat. Tady si dáte k sobě ten vynález a můžete používat nějaký akce na tom vynálezu. Hraje se na čtyři epochy, tohle je konec jedné solo hry a tohle jsou už vynálezy ze čtvrté epochy, kde jsou supermarkety a očkování, kosmický průmysl a podobně, když to v první epoše je nějaký pazourek a podobné věci. Takže se to furt zlepšuje. A hraje se teda na čtyři epochy. V sólu hned končí hra, jakmile se dobere poslední karta a spočítají se body. Hraje se tady na body, takže není potřeba s nikým soupeřit. Když se hraje v sólu, tak hraje opravdu sám člověk a snaží se jenom přežít a nahrát 13 bodů v každé této oblasti nebo víc. A to je celý. A ta obtížnost je v tom, v sólu teda, že vy si každý kolo musíte táhnout tuhle tu událost. Takže nemáte tolik času. Až ty události dojdou, tak je prostě konec. A když jste to nestihli, tak máte smůlu. To je těžký. Ale jinak by to asi udělat nešlo. Proto já se těším na hru více hráčů, kde si tu událost brát nemusíme a může si vzít jenom ten hráč, když zrovna chce. A když nechce, tak se tady může rozvíjet a rozšiřovat a vymýšlet různé vynálezy. Po mapě, já jsem hrál teďka za lidi jako mořský národ ve vodě, což je jednodušší, protože tam vás neohrožují tady ty žetony klimatu tolik. Ale stejně jsem nevyhrál. Můžete se šířit, stavět tady města na různých surovinách, které mají různé požadavky. Je to vždycky typ, buď barevně označený, nebo tvarem, pokud jsou černý, a ještě u toho jsou nějaký požadavky, například tady ten uran, tam můžu postavit město jenom v případě, že mám metalurgii na pětce a podobně. Ty žetony klimatu jsou oboustranný a vždycky, když je tady prales, tak ho potom máte změnit třeba na poušť, nebo když ho máte změnit, tak jenom na poušť a nic jiného to změnit nejde, nebo v obráceně. A podle toho, kam ho umístíte, tak v solu musíte vždycky nejdřív na město, pokud tam nějaký je. A podobně. Tak musíte ničit města, ničit tyhle ty migranty, chodí vám sem na pole odporu, vyvolávají revoluci a podobně. A jsou tady tři vládnoucí třídy, každý mají trošku jiný akce.
Trošku vám to ničí ty vaše vynálezy, pokud přejdete na jinou vládnoucí třídu, buď dobrovolně nebo násilnou revolucí. Protože když já si změním třídu třeba tady na tu bílou a ten vynález nemá žádnou bílou stranu, tak mě k ničemu a přijdu o něj. Zase na druhou stranu občas člověk chce měnit tyhle ty vládnoucí třídy, může i udělat volby a tím to právě změnit. Jenže, jak jsem říkal, že tady musí každý kolo táhat tu událost, tak každou tuhle akcí, kterou vlastně přijde okolo, že změnil vládnoucí třídu a neudělal něco jiného, tak se okrádá o tahy a tím to má těžší a těžší. Takže člověk by někdy chtěl změnit tu vládnoucí třídu, ale vlastně nechce přijít o to kolo, o ty akce, takže to vlastně ani vlastně neudělá. No a pak to dopadne, jak to dopadne. Ale i tak je to zábavný. Ta hra vypadá hrozně složitě. Ať už od pohledu, nebo když se podíváte do pravidel, tak to vypadá šíleně. Podle mě to vypadá ještě hůř než BIOS Genesis, která je mnohem složitější než tohle, ale tohle vypadá jenom složitější. Ale když to člověk potom už hraje, tak je to docela jednoduchý. Já vždycky nemám rád úplně, když někdo říká, když teďka vybalí takhle nějakou složitě vypadající hru přes 3 stoly a pak řekne, no to vypadá, že je to složitý, ale on je to úplně jednoduchý. Takový přijde, že chce jako machrovat, jako že on to zvládne, jo, a všichni ostatní na to koukají, vůbec nechápají, co se děje. Ale tady v tom případě bych řekl, že to opravdu platí. Protože vysvětlit tu hru je složitý a trvá to dlouho, ale pak když ji hrajete, tak vlastně je to jednoduchý. Jenom se naučit tady zacházet s těma odpůrcema a jak je potlačovat. No a pak vlastně není co řešit. V tom solo si myslím, že je to trošku složitější. Je to sice jednodušší o to, že tam asi čtvrtina akcí se nepoužívá vůbec. Takže o to je to jednodušší. Ale složitější je to v tom, že v tom návodu, nebo i třeba tady v té šílenosti, to taky, když někdo se podívá, tak ježišmarja, to v životě nemůžu. Vůbec nepotřebujete znát tohle. Vždycky se jenom někde najdete ikonku, tady nějaké události, co ta ikonka znamená, a tady najdete, co máte udělat. Většinou porovnat nějaký ukazatel s nějakým, a když je něco větší, tak udělat něco. A to je celý. A není potřeba znát, vždycky jenom se podívat a podle toho se zařídit. No ale ta hra vlastně funguje tak, že vy si vezmete tu výzvu, provedete tady ty dvě akce, co tady jsou. Tuhle a tuhle. Což je jednoduchý. Potom si tu kartu můžete pořídit, pokud máte nějaký stařešiny a dostatek jich. A když si ji pořídíte, tak si ji přiložíte na kartu druhu a máte o to víc akcí. A jedete od spoda nahoru akce. Nebo si můžete vzít barvu, kterou zrovna nemáte, uděláte revoluci, změníte revoluci na jinou vládnoucí třídu a jedete zase ty akce. A až dojedete všechny akce, správně tenhle ten vynález má být tady nahoře, ale mně se to sem nevejde. Takže prostě na každém řádku vyberete jednu akci, provedete na druhém, na třetím, na vynálezu, na dalším vynálezu a až dojedete, vlastně děláte jenom akce na každé kartě, na každém řádku. Až dojedete na konec, tak si zkontrolujete, jestli je na každém hexu dostat, není tam víc komponent, než má být, což určuje tady ekologická stopa, což vlastně kontrolovat nemusíte v tom případě, že už s tím počítáte a když se šíříte, tak nelezete nikam, kam vlastně potom by se tohleto pravidlo porušilo a nastalo by tam hladovění, tím byste vlastně přišli o ty lidi, co tam přijdou, tak tam rovnou nebudete chodit, jo. Tak to nemusíte kontrolovat, když to budete dodržovat při tom šíření. Doplníte tady nabídku jenom karty, to není žádný pravidlo složitý. No a to je celý tah, pak jdete zase na další událost a takhle furt dokola. Takže opravdu tohle je jednoduchý. Složitost tomu dává v solu hlavně ty pravidla, kde nejsou vysvětlený, nebo jako je to tam vysvětlený, ty změny oproti hře pro více hráčů, to jo. Ale třeba tady, a těžko se to hledá a těžko se některý případy tam řeší nebo chápu. Tady třeba nemáte o solu vůbec žádnou zmínku. Takže když tady máte přímo napsáno, za zničené město umístěte uprchlíka, tak to v solu třeba vůbec neplatí.
V Soulu to naopak znamená, že toho uprchlíka, když se zničí město, takže z něj vyskočí uprchlík, tak to ne. V Soulu to znamená, já jsem tady vzal náhodně, tak třeba tady zrovna jo, ale ne, myslím, že ne, že ten uprchlík ve hře více hráčů by tam vylez z toho města a zůstal by tam. Ale v Soulu to znamená, že on vyskočí a jde vám na pole odporu. A to tady není napsáno, tady by stačil poznámka, pokud hrajete solo, tak něco jiného se stane. A to v tom dělá podle mě ten největší zmatek v solu. No potom, co bych k tomu ještě mohl říct? Líbí se mi taková maličkost, že v anglické hře je tady logo firmy, která to vyrobila. Hnusný. Překáží tam. A nelíbí se mi. A tady je odstraněný a to je paráda. Sice to k ničemu není, ale mně se to líbí. Potom tady na tom boardu, který je docela slabý, občas někde jsem našel nějaký kazy. Takový hrbolatý. Ale teď, když jsem to hledal, abych to ukázal, tak jsem to nikde nenašel, takže to bude asi nějaká maličkost někde. Ale občas je to nějaká dňubka, jako třeba tady. Tady. A to je kas. Samozřejmě to vůbec ničemu nevadí, jo. A co se týká kvality toho boardu, tak samozřejmě tady je to moje nejoblíbený, jak se tady ohejbá. Tady v těch švech, tak je to tam rozmačkaný. A toto mám rozbalenou tu hru asi jenom třikrát jsem ji dával dohromady a zase rozevíral. Ale už poprvé, když jsem to odevřel, tak už to takhle vypadalo. To je prostě nevýhoda tohohle skládání, no. Ale na hru to nemá samozřejmě žádný vliv. Co už má trošku vliv, a proto jsem si taky vyrobil tady tu opičárnu, je to, že vaše vládnoucí třída se označuje tady tou naprosto nevýraznou, ještě k tomu bílou ikonkou koruny, kterou to radši ani nezaostří, na který je místo pro odpůrce. To si máte takhle označit. Tady je ještě vládnoucí bílá třída, která má vlastně naznačenou taky bílou korunu. Takže to splývá. A když tady máte tady jeden základ starý, tady jeden základ karet vládnoucí třídy druhý. A teďka půl hodiny hrajete tady za tu fialovou třídu a potom si ji změníte, nebo se vám změní násilně. Tak jenom tohleto vám určuje, že máte tady tu červenou vládnoucí třídu. To je hrozně nepřehledný, proto jsem si tam dal tady tu opičárnu. Která prostě nejde přehlídnout, takže když změním vládnoucí třídu, tak vím, že jsem teďka tady a dělám tyhle ty akce. Další věc, kterou bych tomu vytknul, jsou pohromy. Ty jsou tady na tom boardu a to jsou tady ty hvězdičky, vždycky je tam napsaná pohroma. Římská číslice podle toho, k jaký epoše to patří. A to je tady tak náhodně rozházený, třeba tady. Tady vůbec nevím, proč to je, protože to je úplně mimo hry, mimo hru, tam žádný hex není. Ale to o tom nemluvím. Tady jsou prostě ty pohromy. A když je to, když někdy jsou umístěný tak, že jsou překrytý tím žetonem klimatu. Tady třeba ještě zrovna kouká, ale tady je upřímo uprostřed. A tady zrovna žádný žeton klimatu není. Tady bych to ukázal, třeba tady. Dáme tam vodu, aby to bylo správně. Tak teďka vůbec tu pohromu nevidím. A pokud podle názvu nevím, kde ta pohroma je, tak musím každý ten žeton takhle přesunout a dívat se, jestli tam není náhodou ta pohroma. A až to takhle všechno projedu, zákon schválnosti samozřejmě funguje, že když začnu tady, tak ta pohroma bude až tady na konci někde. Takže to podle mě mělo být vyřešený nějak líp, aby to bylo vidět, že zrovna tady. Kdyby aspoň bylo to nějak označený, já nevím, červeným kroužkem ještě větším, než je to klima, abych viděl, že tam nějaká pohroma je, taky bych se sice podíval, ale aspoň bych viděl, že tam už nějaká je a nemusel bych opravdu všechny takhle projíždět. No potom ještě trošku nepřehledný, nebo já nevím, jak to nazvat, nepřehledný. No, že vy, když se šíříte, já jsem třeba tady vodní člověk, ale kdybych byl na suchu, tak já nemůžu prolíst tady mezi těma dvouma pralesama. Protože to jsou neprostupný terény. Nebo mezi jakýmakoliv žetonama nemůžu projít. Což je fajn. Je to jednoduchý se naučit.
Potom nějaký tady ty akce, když si, nebo úrovně dovedností, když si zvýšíte, tak vám to povolí mezi nějakýma typama už chodit a podobně. Ale přesto vám tady nic nebrání, že jo? A není to jako tak vidět, když se zamyslíte a řeknete si, no tak já půjdu teďka třeba sem, jako tady je to asi jasný, jo, ale jsou takové věci třeba tady. Tady taky nemůžu projít, tudy. Protože tady je trvalý oceán, dokonce tady není ani žeton klimatu, ale tady je trvalý oceán, to se taky bere jako neprostupný terén. Tak tudy takhle nemůžu projít. Ale na první pohled to nevidím. Jo, kdyby tady byly nějaké jako nožičky, že mi to tam jako brání, tak už bych viděl, aha, tam vlastně nemůžu, tak tam nebudu chodit. No. A když bych tady měl povolení, tak i přes tu nožičku bych tam přelez. Že by to nebylo jenom kolečko, ale by to bylo takový výstupky. To je takový jenom můj nápad. No, takže občas se může stát, že člověk vleze i tam, kam vlastně nemůže. No. Což je škoda. Další věc jsou města. Města, já je tady mám takhle naplacato, protože když dělám let's play, tak aby to bylo vidět, že když takhle položím na vejšku město a člověka, tak se to špatně rozlišuje takhle z té horní kamery. To mám naplacato, ale správně to má být normálně. A vy, když postavíte někde město, tak máte ten symbol překryt tím městem. Což je sice fajn, ale když ten symbol překryjete, tak občas se stane, nebo ono se to může stavět tady na těch kovech různých, na zboží, na zvířatech, na rostlinách a podobně. Tak opak nevidíte. Jo, logicky. Když ho tady překryju. No ale nějaký vynálezy vyžadujou, například tady ten vyžaduje. Tady ten vyžaduje ropu. Nebo uran. Abych si tu kartu mohl nechat. Ten vynález, leteckou dopravu. Což je tady uran, takže já tady postavím město. A ten uran je ještě docela velký, takže ten úplně nepřekryjete. Ale třeba tady to luxusní zboží, tak to překryjete a už nevíte, jestli ho máte nebo nemáte. Tak pak zase musíte koukat, jestli to město vlastně mám, toho typu nebo nemám. Což nevím, jak by se vyřešilo, protože vy to potřebujete mít takhle vlastně udělaný. Když jsou tady třeba dva druhy a vy vyrobíte jeden, protože na jednom hexu může být vyrobený jenom jedno město, tak musíte vidět, který jste vlastně vyrobili. Že jo? Tady to je kov, tady to je luxusní materiál nebo zboží. No, takže taková neřešitelná situace. Nebo si to musíte pamatovat. Ale většinou zase na druhou stranu těch měst tolik nemáte, a když jich hodně máte, tak vlastně máte většinou všechny typy, pokud to nehrajete nějak úplně divně. Takže zas takový problém to není, ale je to taková divná věc, že něco překryju a pak mám vědět, že to mám. A poslední věc asi, kterou bych k tomu řekl, jsou tyhle ty nápady, což je super. V každý epoše jsou jiný a vždycky jsou lepší a lepší, co člověk může vynalíst a dává mu to lepší a lepší akce a víc mu to pomáhá. Ale ve finále, podobně stejně jako tady ty ukazatele, vlastně nechci říct, že je to k ničemu, ale člověk to potom vnímá už jenom jako tady to jako čísla. Posuň si tady ten ukazatel někam, tak tady mám. Je tady sice krásně napsáno, že jsou to kočovní pastevci, tady zemědělství s žďářením, zelená revoluce, tam jsem se ještě nikdy nedostal a podobně, jo, tady třeba jádro, internet, plavání, věk střelného prachu a podobně. A je to pěkný, nic bych na tom neměnil, ale ve finále o to vůbec nejde. Tady jde o to, že tohle je ukazatel ekologické stopy a jaký číslo tam mám. Stejně tak jako s těma kartama, tady je automobil, je u něj napsáno něco zajímavého, což je fajn, ale ve finále, když to hraju, tak já vůbec se neříkám, jo, teďka vyrobím auta, abych mohl, já nevím, jezdit někam, když tady se nikam nejezdí. Ale jenom se dívám, co mi to dá, heuréku, to mi zvýší nějaký ukazatel, nebo něco mi to dá, když si to pořídím, tak co mi to dá,
Případně, co musím zahodit za existující vynález a jaký to má požadavky. A potom, jaký akce budu moct dělat. To je jediné, co mě zajímá. Že je to nějaký automobil, nebo kosmický průmysl, nebo co to vlastně je, to mi je vlastně úplně jedno. Takže to je jenom taková poznámka. To není žádný mínus, ani plus, ani nic. Jenom tak, jak to je. Na druhou stranu zase už si můžu třeba zapamatovat, že když v minulý epoše, nebo nevím, jaký to je, myslím, že ve třetí, přijde Seno, tak už vím, že je to dobrá karta, že jsem ji z nějakého důvodu někdy chtěl, tak už se na ní můžu víc zaměřit. No tak to by bylo asi shrnutí k téhle hře, která je, vypadá úplně strašně složitě, hodně odlišně, nebo takhle, vypadá hrozně složitě, ale není. Ten základ složitý není. A ono vlastně není složitý nic, jo, jenom je to takový komplexní. No. Když to budete hrát ve více hráčích, na co se hrozně těším, tak to už vidím, že to bude ještě o 300% lepší. Za prvý se nebude muset spěchat tak strašně moc dopředu. Můžu si ty výzvy brát, kdy chci. Za druhý, budou tam ještě nějaký akce navíc, takže to bude trošku složitější. Ale budu si to moc aspoň ještě víc užít. Budu tady moc trošku víc si vybírat a nemuset jenom spěchat do toho konce, abych to stihnul. Ten board je podle mě zbytečně velký. Asi by šel o něco zmenšit, aby se mi vešel do kamery. Ale ve finále je tam toho dost a to se mi líbí, že je tam toho hodně. A není to zase úplně tak rozpláclý, jako v některých jiných hrách. Tohle to by možná šlo nějak trošku zredukovat, nevím. Ono se zase musí počítat s tím, že tady na těch políčkách, teďka tady chodím sám a mám tady hrozně místa, ale když to bude hrát víc hráčů, tak tady budou 4 kostičky, takže no, těžko říct. Tohle je tady třeba úplně zbytečný, ale zase kdyby se to dalo pryč, tak to ničemu nepomůže, jo? Ta velikost bude furt stejná. Takže ve finále, i když je to moc velký, tak asi v pohodě. Líbí se mi, že je tam hodně informací všelijakých a dá se v tom krásně vyznat. Takže Solo, podle mě super. Nevím, jak je to s tím učením se z těch pravidel, protože já sám, když jsem si to koupil, tak jsem to měl asi 2 měsíce ve skříni a vůbec jsem na to nešáhl. A potom, až když jsem viděl nějaký let's play, tak pak už to bylo jednoduchý vlastně. Samozřejmě člověk dělá nějaké chyby, to je vždycky, ale jak říkám, není to žádná věda. A hlavně, co se týká toho napojení na ty ostatní BIOSy, tak je to, není to úplně jiná hra, jak jsem si myslel. Toho jsem se trošku bál a toho se teda bát nemusíte. Pasuje to na ně stejně dobře jako ostatní na sebe. Ty 3 díly vlastně. I když tady už jsou lidi a vlastně se moc nevyvíjejí. Jasně, tady máme mozek, zakrnělej malej, zlepšuje se, až už jsem normální člověk, to jo. Ale pořád se tady už šířím jenom s člověkem, už se z člověka nevyvine něco jiného. Takže v tomhle případě jsem, je to takový už zastavení toho vývoje, co se týká samotného člověka. Už nejste nějaký, už vám tady nevyroste 3. ruka. Ale furt to není nějaká civilizace podobná hrám z počítače, kde stavíte koleje a podobné věci. Já kdybych to měl zhodnotit, tak rozhodně doporučuji všem, kteří váhají, kteří si myslí, že je to strašně složitý, anebo si myslí, že je to úplně jiný druh hry než ty předchozí. Tak rozhodně pro všechny tyhle říkám koupit. Je to super. Kdo si koupil jakýkoliv Genesis, jakýkoliv BIOS, Genesis, Megafaunu nebo Origins, tak tohle je podle mě takový nejpřístupnější dokonce bych řekl, než aspoň ten Origins, ne, aspoň ten Genesis, který mám, tak ten je rozhodně složitější. Tak to je asi všechno, co tomu můžu říct. Běžte si toho honem koupit, než to vyprodají. A hodně štěstí ve hře.